Hráče, kteří všichni chtějí, nedávno jsem dělal video o hráčích, které nikdo nechce a jako naše první video se dostalo do YouTube trendu, za což bychom vám chtěli poděkovat. No a rozhodl jsem se udělat opační video, o který jste si taky psali. Tedy hráče, kteří všichni chtějí. Já jsem Práža a vítám vás u nového videa na fotbal Netradičně TV. Mimochodem v popisku máte odkaz na náš Reddit, kde můžete přidávat memečka a různý vtipné obrázky o fotbale. Já na ně budu reagovat na našem druhém účtu. No a zároveň na našem druhém YouTube, kam budu jednak reagovat na Memečka zároveň tam natáčíme videa z FIFI, tak nám tam určitě odběr. Oba dva odkazy budete mít v popisku, ale teď už pojďme na dnešní video. Desátý místo obsadí sice hráč, který už si svůj klub našel, ale vzhledem k tomu, že o něj byla obrovská bitva celé léto, tak ho tady nemůžu vynechat. Delikta nakonec ulovil Juventus za 75 milionů euro, což je z mého pohledu celkem rozumná suma, když se podíváme na to, že takový Maguire dostal v Lestru dost podobnou cenovku, paradoxně ještě o něco vyšší a je o 7 let starší a No, jenomže Delikt už je teďka lepší fotbalista. Takže prostě nedává to vůbec žádný smysl z pohledu Maguirea, ale to jenom tak trošku mimo. Co se týče Delikta, já si myslím, že ta cenovka je v pohodě na dnešní ceny, na jeho kvalitu, na jeho věk. Já si myslím, že ta cena je odpovídající a pro Juventus je to určitě skvělý nákup a velká posila do středu obrany. V boji o Ligu mistrů se určitě jedná o velice zajímavý posílení a ne klub si na něj musel nechat zajít chuť. Hráči na devátém místě se sice tolik nespekuluje, ale důvod je jednoduchý. Oblak odmítl přestoupit z Atletika už minulý léto, kdy ho chtěla Chelsea a jinak tomu nebude ani letos. Oblák chce zůstat v atletiku, takže přestože by si na něj nejeden velký klub mohl dělat zálusk, tak minimálně ještě v téhle sezóně zůstane pod vedením Simeoneho. Ale uvidíme, co příští rok. Možná tomu už bude úplně jinak, protože nepochybuji o tom, že o něj by byl obrovský zájem. Je to jeden z nejlepších brankářů na světě, dlouhodobě potvrzuje vysokou výkonnost a může se někde změnit brankářská situace, někdo bude potřebovat brankáře a asi první jméno, který vás napadne, je Oblak. Samozřejmě zároveň bude záležet i na výkonech atletika, protože zatím se atletům nevede úplně špatně, ale dovedu si představit, že kdyby zaklepala Barsa nebo Real, který momentálně teda nemají problém s golmanem, ale kdyby ano, tak si myslím, že by Oblak nakonec šel. Osmý je Sané z Manchesteru City, o kterého má velký zájem především Bayern Mnichov a není se čemu divit. Jedná se o fantastického fotbalistu, kterého chtějí udržet tak i v City, kromě toho, že ho chce Bayern. A sám Guardiola řekl, že chce, aby Sané zůstal, ale na druhou stranu si je Sané vědom velké konkurence a přestože by z mého pohledu měl nastupovat v základní sestavě, tak se najdou týmy, kde by jeho pozice mohla být ještě o něco jistější a stále by bojoval o ty největší trofeje. Nicméně křídlo jeho kvalit by si přál úplně, ale úplně každý trenér. Reálně si nedovedu představit klub, ve kterém by Sané nehrál. Momentálně si myslím, že ve všech klubech na světě by hrál v základní sestavě. Vzhledem k tomu, že může nastupovat jak na levém, tak na pravém křídle, tak má velkou výhodu a kdokoliv ho získá, tak extrémně posilní svůj tým. Sedmé místo zaujme Sancho z Dortmundu, který v téhle sezóně vyletěl neuvěřitelným způsobem. Hráč, kterého v Manchester City nepovažovali za důležitého, a pustili ho do Německa, deska patří k nejžádanějším fotbalistům současnosti. V 19 letech už je nedílnou součástí základní sestavy Dortmundu a pokukují po něm i větší kluby. Minulý rok vstřelil Sancho 13 gólů a připsal si 19 asistencí. To jsou v jeho věku naprosto fantastická čísla a jen velice, velice těžko najdete hráče, kteří dosahují podobných čísel. A že by to někdo dokázal snad v jeho věku, takových výjimek už je naprostý, ale naprostý minimum. Momentálně to vypadá, že ještě rok zůstane v Dortmundu, ale není tajemství, že už letos o něj mělo zájem několik velkých klubů, především v Anglii, no a příští rok podle mě vypukne totální válka o jeho služby. Takhle mladý hráč s obrovským potenciálem, navíc Angličan, to je k nezaplacení a přední týmy v Premier League se roztrhají, aby ho mohli mít ve svém kádru. Očekávám, že se do boje o něj zapojí asi prakticky všechny velké anglické kluby a dost možná, nebo je to téměř jistý, že se do boje o něj zapojí i týmy mimo Premier League a dejme tomu, v reálu možná budou příští rok potřebovat křídlo doprava. Takže uvidíme, kam no, kde by nakonec mohl skončit. Teoreticky Juventus je taky varianta, ale předbíháme. Chybět nesmí ani slovenský zástupce Milan Škriňár. Nedávno sice podepsal novou smlouvu s Interem, která ho tohle léto ještě udrží v Itálii, ale vzhledem k jeho kvalitám, věku a potenciálu si neumím představit, že by i v příští sezóně začal v dresu Interu. Už letos o něj byl velký zájem, který utnul sám Škriňár podpisem nový smlouvy, ale kroužilo okolo ní několik evropských velkoklubů a očekávám, že příští leto bude ten zájem ještě větší. Barcelona bude hledat novýho stopera za Piqueho, Real za se a stále nemáme vyřešeného stopera v Liverpoolu, United nebo Arsenalu, takže si myslím, že o zájemce Skriniar mít nouzi rozhodně nebude. Pátý bude Eriksson z Tottenhamu, u kterého je stále ve hře, že zůstane u Spurs, přestože to není příliš pravděpodobná varianta protože se o něj dlouhodobě zajímá Real Madrid a rušky začíná vystrkovat také Paříž, která by střed zálohy nutně potřebovala posílit. Společně s Herrero a Veratem by mohl Eriksen konečně vytvořit fungující a top střed hřiště, navíc si vydělat mnohem více peněz, ale je otázka, jak je na tom Paříž finančně, protože své hráče téměř neprodávají a zda si Eriksena mohou dovolit to nejsem si tím úplně 100% jistý, co se týče finanční fair play. Ve hře je taky stále madridský Real, pro který je sice Eriksen až druhou volbou, ale přesto je stále velká šance, že v Madridu nakonec skončí. Záležník s jeho golovým apetitem by byl více než prospěšný a velký upgrade současného kádru. Poslední variantou je, že zůstane v Tottenhamu a dostane novou smlouvu, která z ní udělá jednoho z nejlépe placených hráčů, no tak uvidíme, jak to s ním nakonec dopadne. Paříži ale ještě chvilku zůstaneme, protože čtvrtý je Neymar, o něhož má velký zájem Barcelona. Chtějí, aby se vrátil zpátky a dokonce nabídli 90 milionů euro plus dva hráče, které si může Paříž sama vybrat. Konkrétně si můžou vybrat dva hráče z šestice. Dembele, Coutinho, Semedo, Rakitic, Umtiti nebo Malcolm. To je z mýho pohledu už velice, velice výhodná nabídka a přestože Neymar je bez osporu fantastický hráč a Barcelona si nemůže dovolit ho zaplatit, ale v tomhle případě by se jednalo o výhodný obchod taky ze strany Paříže. Přece jenom jako Coutinho Dembele má velice vysokou hodnotu a v kombinaci s 90 mega mi to přijde jako skvělá nabídka i pro samotnou Paříž. Samozřejmě po Neymarovi pokukují taky ostatní kluby a nejeden manažer by ho rád viděl ve svém kádru, přesto, přestože je označovaný někdy za problémový a tak dále, bla, bla, bla. Mně nikdy jako problémový nepřišel, přijde mi spíš jako skvělý fotbalista. Sice možná víc tahá míč, než by měl, ale individuálně je to prostě úžasný, hráč, ale Neymar chce prostě jenom zpátky do Barcelony, nikam jinam už nechce. Mně osobně by tenhle přestup dával smysl po všech stránkách a ve finále těžili by z něj prostě všichni tři, ať už Neymar, Paříž, taky Barcelona. Myslím si, že všichni tři by nakonec byli spokojení a Barcelona velice, velice slušnou nabídku, která si myslím, že stojí za zvážení a dost možná jí Paříž i přijme. Dostáváme se do finálové trojice, kde samozřejmě nesmí chybět Paul Pogba. Sám hráč oficiálně prohlásil, že si přeje odejít z Manchesteru a hledá novou výzvu. Není žádným tajemstvím, že, že o něj stojí extrémně trenér Real Madrid Zidane. Prakticky Pogba je jediný důvod, proč v Realu ještě není Eriksen. Zidane stále věří v příchod Pogby, a přestože ho Manchesteru odmítá uvolnit, tak v Madridu na přestup stále tlačí a doufají, že si ho Pogba dokáže vynutit. Tahle sága se určitě potáhne hodně dlouho a pokud Pogba nepřestoupí, tak věřím, že se tenhle přestup bude řešit do posledního dne přestupového období. Na druhou stranu United si nemohou dovolit ho pustit. Jedná se o nejdůležitějšího hráče celého týmu, na kterém současné mužstvo stojí a s jeho odchodem by se celá taktika rozpadla, muselo by se všechno řešit jinak a tak dále. Uvidíme, jak to nakonec dopadne, ale minimálně se máme na co těšit, protože United ho zkrátka nemůžou pustit a Real Madrid to hrozně moc chce. A co si budeme nalhávat, když Real někoho chce, tak ho většinou dostane. Na druhou stranu je to United a můžeme se podívat na to, co se stalo s Dechyou. Taky ho extrémně chtěli, hráč tam chtěl. Ale United ho nakonec nepustili, jo? tak uvidíme, jak to nakonec dopadne s Pogbou. Druhý bude hráč, kterýho sice s přestupem nikdo nespojuje, ale přesto by ho chtěli úplně, ale naprosto všichni do jednoho. Řeč samozřejmě není o nikom jiném než o Van Dijkovi, který zažil životní sezonu s Liverpoolem, vyhrál ligu mistrů a byl naprosto klíčovým hráčem, dokonce bych řekl tím nejdůležitějším při cestě za vítězstvím. Zároveň i v Premier League odehráli fantastickou sezonu, sice skončili druhý, ale City byli tak úžasný a navíc to byl jenom obot, že toho bych ani nebral jako neúspěch a to bylo skoro, skoro až jako titul, i když to samozřejmě oficiálně pohár není, ale Liverpool byl i v lize fantastický, není to jenom o tom, že by byli v lize mistrů dokonalí, ale i v lize Premier League zkrátka byli fantastický a Van Dijk byl vynikající. Momentálně nemá důvod odcházet, ale už se začínají ozývat i hlasy o zlatý míči, což není úplně od věci, ale zatím je příliš brzo na podobné hodnocení. Teďka je otázka. On, nepočítám s tím, že by letos v létě z Liverpoolu. Jsem 100% přesvědčený, že neodjde. Ale co mi víme, co bude za rok? Co když Liverpool teďka nic nevyhraje, nebude se jim tolik dařit, i když si to nemyslím, že se to stane, tak Van Dijk je určitě hráč, o který by stáli úplně všichni a okamžitě by se mohly rozjet nějaký spekulace, že kam by mohl jít a tak dále. Já si osobně myslím, že on je momentálně nejlepší stoper na světě a chtěl by ho naprosto, ale naprosto každý tým. A je to přirozený, to nejlepší stoper, takže on by hrál úplně všude, to je jasný. Číslo jedna bude Mbappé z Paříže. V jeho věku je naprosto neuvěřitelný, jakých výkonů dosahuje, naprosto ničí všechny limity a zažité vzorce, které tu máme. Už takto mladém věku se řadí do top 5 nejlepších fotbalistů současnosti a půjde pouze nahoru. Momentálně je asi nepravděpodobný, že by odešel, protože už je na odchodu Neymar, ale kdo ví, co se stane za rok, protože letos o něm okolo něj už kroužil Real Madrid, ale nakonec vzhledem k problému s cenou, tak stáhli svůj zájem a oni zkrátka Real potřebuje posílit hlavně střed zálohy, proto se směřuje pozornost i finance do dvojce Pogba Eriksen s tím, že samozřejmě přijde jenom jeden z nich, ale nemůžou si dovolit během jednoho léta přivízt Hazarda, Joviče, Pogbu a ještě Mbappého. To je, to je prostě unreal to ani Real Madrid zkrátka nemůže a nedokáže. Ale já si myslím, že příští rok bude Mbappé jedna z největších přestupových sák a strhne se o ní neuvěřitelný, ale neuvěřitelný boj. No a my uvidíme, kde nakonec skončí. Dejte mi do komentářů vědět, který z těchto hráčů by měl přestoupit, kam, jakýho byste případně chtěli do svého oblíbeného týmu, kterýmu fandíte. No a pro dnešek už je to všechno. Nezapomeňte ještě na jednu věc. V popisku máte odkaz na Reddit i na herní účet, tak hoďte nám tam odběr, na Reddit nám vytvořte nějaký obrázky, ale teďka už je to opravdu pro dnešek všechno a mějte se přesně tak, jak chcete. Tak zatím ahoj, ahoj. Oh.